Vážení přátelé, vánoční sezóna roku 2019 i po vánoční výprodeje jsou za námi. A co rok 2020? Jak jej udělat lepším? Co expanze do kamenných poboček? Všechny potřebné informace, které by vás jinde stály 100 tisíce, naleznete pouze v ceně vstupného na konferenci RC Start 6. února letošního roku v Kaiserštejnském paláci na Malostranském náměstí v Praze. Těšíme se na vás.